this could be us. So back to what I was saying. Could be us. Takže zdravím a dneska tu máme, dámy a pánové, pátek. Kdo mě neznáte, tady Cube27. A jelikož je dneska pátek, tak si zahrajeme víno od Činasek. Jdeme na to. Zase je pátek a mám toho dost, tak beru kramle, jsem zádek černý most. A pokud mi to D1 dovolí, než jmenuji hlavu, hodím Prahu za hlavu, jedu jak Pražák, hlava nehlava. Mám jediný cíl a přede mnou je pálava. Už od Brna jsem jako na trní, ta sladká píseň